Čili dovolte mi, abych uvítal na pódiu pana Karla Janečka. Dobrý den. Dobrý den. Já to znám, to je jediný, co znám, tak to jsem rád, že jste se... Já mám jenom jednu otázku, tak vy jste na tažení, abyste odhalil chybu, nebo chybu v systému jste odhalil, snažíte se je vyřešit a moje jediná otázka je, má to šanci? Určitě. Já dělám věci, které jsou promyšleny a neříkám, že to musí vždycky být, že dělám věci, které vždy vyjdou rozhodně, ne člověk dělá chyby, dělá omily, ale snažím se systematicky dělat pouze takové věci, které mají šanci a které jsou racionální. Takže slovo, šanci to určitě má. Slovo matematika, díky za něj. Karel Janeček. Já děkuji za pozvání, je pro mě velkou ctí zde být a moci k vám něco říct, nabídnout, zmínit se o tom, co děláme, co dělá pozitivní evoluce. Dovolte mi nejprve říct, co je vlastně posláním, nebo co je vizí pozitivní evoluce. Je to to, co je na tomto tričku. Já když jsem to tričko viděl dneska, když jsem ho dostal, jsem byl úplně nadšený. Je to přesně to. Pro mě obrovským cílem je, aby každý člověk mohl dělat to, co skutečně miluje. A je to možné. My žijeme ve společnosti, kde existují technologie, špičkové technologie, máme informační revoluci. Ta ekonomika, jak funguje jako ekonom, mohu říci, že má obrovské rezervy. My máme neskutečné příležitosti, nebo skutečné příležitosti, ale pro většinu z nás těžko představitelné příležitosti. A přesto žijeme ve společnosti, kde není svoboda. Jak říkal Jaroslav, já se obávám, že má z velké části pravdu. My můžeme, každý z nás, každý uvědomělý člověk může mít svoji vnitřní svobodu a nemusí prosit ostatní ani ten mocenský systém nikoho. Může mít svoji osobní svobodu, ale je smutné, když náš reálný život, který možná si jenom představujeme, a nicméně považujeme za reálný život, je omezován skutečnou nesvobodou. Já věřím, jsem pevně přesvědčen o tom, že záleží pouze na nás, záleží na všech lidech, abychom se domluvili, abychom se prostě byli schopni otevřeně hovořit, říct, co si myslíme, co si přejeme a my si tu svobodu můžeme vytvořit. My jsme schopni vytvořit si svět, kde bude plná svoboda, nejen v našem nitru, ale i celkově. No a co taková svoboda znamená a proč je to vůbec možné? Je to možné právě z toho důvodu těch technologií, kdy ekonomika funguje tak, že jakmile se začneme, ne my, ale jakmile donutíme ten systém, aby fungoval trošku efektivně, ne na 100% efektivně, to není nutné, ale prostě stačilo by třeba na 70% efektivně a je možné to udělat na 95% efektivně, tak my můžeme být v situaci, kdy žádný člověk není donucen k tomu, aby hladověl nebo aby strádal a zároveň můžeme být v situaci, kdy existuje tržní ekonomika, kdy ať nikdo žije v luxusu, kdo chce, ať se snaží, ať pracuje hodně, přináší hodnoty a žije v luxusu. Ano, ale klíčové je, podstatné je to, že každý člověk může dělat to, co ho inspiruje, dělat svoje poslání. A když si představíme takovou vizi, co já bych nazval ideální společností, ke které se nám třeba nepodaří přímo dosáhnout, ale ke které se můžeme přiblížit, tak to bude společnost, kdy téměř každý bude dělat opravdu to, co naplňuje. A vy jste tady lidé, kteří pravděpodobně většina z vás dělá to, co je naplňuje, dělá to, co je baví, ale bohužel neplatí to pro tu širokou veřejnost. No a ty důsledky nesvobody, neefektivity jsou takové, že vlastně naše společnost je rozdělena. Ona je rozdělena na většinu těch lidí, kteří rozumně smýšlí, dělají rozumné věci, správné věci. No a pak je to úzká skupina lidí, kteří většina z nich se dostali nějakým způsobem k moci. No a u té moci, většina z těch lidí u té moci jsou tací, kteří prostě
tam jsou kvůli tomu, aby si nakradli, nebo kvůli tomu, aby tu moc zneužili. V žádném případě, nebo většina z nich tam není kvůli tomu, aby dělala něco pro společnost. A to je obrovský problém. A já jsem nad tím hodně přemýšlel. Já jsem našel spoustu důvodů, logických, racionálních důvodů k tomu, abychom se pokusili tu situaci změnit. Jak víte, před 2 roky jsem založil nadační fond proti korupci. Ten jsem založil z toho důvodu, že jsem se domníval, že my jsme schopni nastartovat obnovu, společenskou obnovu, zbavit se korupce, zbavit se toho kradení tím, že nebudeme mlčet a souhlasit, ale budeme se snažit něco udělat a aktivně půjdeme proti těm, kteří zneužívají náš systém. Myšlenka nadačního fondu proti korupci byla dávat odměnu takzvaným whistleblowingům nebo whistleblowerům, těm lidem, kteří najdou tu odvahu upozornit na korupci. Další činnosti nadačního fondu proti korupci je aktivní ověřování důkazů, které nám nabízejí lidé. Lidé získali důvěru k nadačnímu fondu proti korupci, přicházejí s důkazy, my se snažíme, naši odborníci se snaží zpracovat a upozornit na korupční případy. Bohužel po roce fungování nadačního fondu, ačkoliv já věřím tomu, že funguje velmi úspěšně, tak jsem si uvědomil jednu věc, že samotný boj proti korupci, jít proti ničemu, nestačí. Je to podle mého názoru důležité, nezbytné, ale nestačí to. Je potřeba dělat ty pozitivní věci a je potřeba, kromě toho dělání pozitivních věcí, tak je potřeba zaměřit se na ten zdroj problému, na ten kořen problému. No a ten kořen problému je právě mocenská struktura. Já to vidím jednoznačně tak, že problém naší společnosti a nejen naší společnosti, nejen naší zemi, spočívá obecně tom, že ti lidé, kteří se dostávají k moci, tak jsou prostě vybraní jedinci. Ale vybraní v tom špatném slova smyslu, ano. Vybírají se politické strany, které nám otravují život, mocenské struktury. Nejsou to lidé, kteří by byli zodpovědní voličům, ale jsou to lidé, kteří jsou zodpovědní politickým stranám. No a k tomu, abychom my dokázali naši situaci pořešit, abychom dosáhli té svobody, která je možná, kterou si dovedeme představit, dovedeme si ji představit všichni, a když budeme si přát a uděláme pro to něco, tak ji skutečně dosáhneme. Tak k tomu, abychom tuto svobodu dosáhli, tak potřebujeme nastavit jiná pravidla. Nastavit pravidla taková, která umožňují těm slušným lidem, jejichž poslání, jejichž náplní je řídit společnost, ale dělají to ne kvůli sobě, ale dělají to nejen kvůli sobě, ale kvůli ostatním, protože to umí prostě, tak aby se tito lidé dostali do těch řídících funkcí. Aby se do poslanecké sněmovny, což je klíčová věc, což je zákonodárná instituce, aby se tam dostali slušní lidé. No a to byla první myšlenka, s kterou jsme diskutovali před více jak 3/4 rokem a došli jsme k tomu, že je nutné změnit volební systém. Nebudu zde o tom mluvit, pro zájemci se můžou kouknout na webovské stránky. No a změna volebního systému je nyní jeden z cílů pozitivní evoluce. Projektu, který začal inzercí, drahou inzercí, a který teď pokračuje mým cestováním po městech a s diskuzí s lidmi, kdy pozitivní evoluce jako skupina všech lidí není něco, že bychom chtěli říkat někomu, co má dělat nebo nemá dělat. My se nabízíme, předkládáme řešení a shodněme se na tom. Nabízíme možnost pro slušné lidi, aby se propojili, aby nebyly oddělené ostrůvky, které potom ta mocenská struktura dobře kontroluje stylem rozděl a panuj, tak cílem je propojení co nejvíce lidí, abychom si řekli, abychom si vyžádali změnu právě toho mocenského systému.
Já velmi oceňuji a jsou úžasné věci, které dělají nejrůznější neziskové organizace. Vyvíjejí tlak, ať už je to třeba hazard, velmi špatná věc, je důležité vyvíjet tlak na tu mocenskou strukturu. Nicméně tomu, aby se nám něco podařilo dosáhnout, tak je potřeba vynaložit obrovské množství energie, protože ta poslanecká sněmovna to prostě blokuje. Já jim říkám, zlojedi na pozadí pro nedostatek správného českého slova, nesprostého českého slova, používám termín zlojedi, tak ti na pozadí prostě nechtějí tu obnovu. Oni nechtějí připustit to, aby se tady aby tady byla skutečná demokracie, aby byly transparentní veřejné zakázky, aby se nekradlo. No, protože oni kradou, takže sami proti sobě nechtějí být. No a teď, jakým způsobem je možné té obnovy dosáhnout? Právě tím propojením a sjednocením lidí a vyžádáním si jednotlivých kroků. Jakmile se nám podaří změnit volební systém a na lepší, výrazně lepší volební systém, tak já pevně věřím tomu, ta nejtěžší část je hotova, že dveře k obnově jsou do kořán otevřeny. Možná já si uvědomuji, že pro spoustu lidí termín volební systém je takový abstraktní a spoustu lidí nebo většině lidí není vůbec jasné, proč by něco takového technického mělo vlastně souviset s tou společností. No, nechci zde věnovat čas vysvětlování, ale za sebe říkám, že to lze analyticky namodelovat a jednoduchá myšlenka je taková, že zvolený zástupce musí být zodpovědný voliči, nikoli v politické straně. A jedna z cest, jak to dosáhnout, je taková, že volič volí osobnosti, nebo zodpovědný volič může volit osobnosti, má možnost volit osobnosti a zároveň, že zodpovědný volič může říkat nejen koho si přeje u moci, ale i koho nechce. To znamená dávat takzvaný minusový hlas. To je v kostce řečen návrh nebo ta základní myšlenky navrženého systému. Dovolte mi ještě říct, jak já vnímám společnost, jak může fungovat. Naše společnost je do jisté míry nebo do značné míry poněkud prohnilá právě díky té mocenské struktuře. A co se děje, a jestli dobře vnímám, co se děje například ve Španělsku, tak hodně pozitivních lidí, je jich čím dál tím víc, tak ale nicméně ti lidé začínají žít alternativní život a začínají se stahovat. Začínají se stahovat z toho veřejného života, věnují se svému. No a to zase také, obávám se, není úplně dobře, protože k čemu bychom mohli dokonvergovat? Já se trošku obávám, že bychom mohli dojít společnosti, kdy zde existuje většina společnosti slušná, která se ale nevěnuje tím společenským věcem, žije většinu alternativní životy, žije sama se sebou. A pak je tady právě ta úzká skupina těch, co jsou u moci a jejich poskoků, která sice na počet je výrazně menšinová, ale problém je, že tu ekonomiku devastuje, zneužívá. A v konečném důsledku, navzdory tím rezervám, které naše ekonomika může mít, tak ten celkový dopad je natolik negativní, že my navyšujeme neustále své dluhy a podstupujeme zbytečná rizika. A nejenže podstupujeme rizika, ale prostě zhoršujeme si kvalitu svých životů. Já jsem náš projekt je pozitivní evoluce. My se žijeme pozitivně, věříme tomu, že posláním lidské společnosti je právě vytváření hodnot. Vytváření hodnot, každý z nás nechť si zvolí, co ho naplňuje, každý z nás nechť má možnost. Podle mého názoru nemá význam dnes, v dnešní společnosti nemá moc smysl říkat nikomu, co má nebo nemá dělat. Ale zkusme se zamyslet nad tím, že bychom si přáli mít otevřené možnosti. Každý si prostě zvolí to svoje. Dovolte mi krátce jenom říct, proč jsem se k tomu dostal, protože já si také uvědomuji, co se ke mně dostává zpětná vazba, tak hodně lidí nerozumí tomu, proč jsem se do toho dostal já jako fyzická osoba.
Tak já jsem vždy jsem měl tu vizi, když jsem věřil tomu, že naše existence zde má hlubší význam, že zde nejsme jenom proto, aby jsme tady byli bez dalšího významu, že ten význam zde je, a viděl jsem ten význam nebo to poslání jsem viděl v posouvání hranic lidských znalostí ve vědě a výzkumu. No a proto jsem před několika lety také založil nadační fond pro podporu vědy a výzkumu. No ale pak jsem se začal právě sledovat společnost a viděl jsem, že to nefunguje. A proto jsem založil nadační fond proti korupci. Dnes pozitivní evoluce je nabídka. Je to nabídka pro veřejnost, aby se dohodla, aby jsme se propojili, aby jsme jednali pokud možno společně, a jakmile se toto podaří, a já jsem na základě svých cest, na základě komunikací s lidmi, já jsem dnes velký optimista, i když je pravda, že jsem teda velmi unavený, protože za poslední dny je to extrémně náročné, ale jsem velký optimista. Lidé jsou velmi pozitivní, překvapivě pozitivní, zároveň si uvědomí to, že ti lidé, kteří přicházejí na diskuzi, tak není ten průměr společnosti, jsou to ti vybraní, ti zodpovědní, kteří mají zájem. Ale navzdory tomu, i když vemu v úvahu tento faktor, tak já jsem velký optimista, že se nám podaří dosáhnout toho propojení pozitivních lidí, kteří, ač každý může mít jiný názor na různé věci, to není teď vůbec podstatné, každý může mít jiné přesvědčení, jinou filozofii, jinou víru, tak ale shodneme se na jedné věci, shodneme se na tom, že pro naše životy je to nejlepší dělat pozitivní, dělat správné věci, dělat dobré věci. A to je jedna z věcí, nad kterou já jsem hodně přemýšlel, a poslední dobou jsem si dokonce sám za sebe, se mi podařilo si ji systematicky dokazovat. Čím lepší věc člověk udělá, tím kvalitnější má život. A ta správná věc není o tom, že bude mít člověk více peněz, o tom to už není. Nebo o tom to, pro ty z nás, kteří žijou jistý životní, rozumný životní standard, tak kvalita života, osobní radost není podle toho, jestli budeme ještě bohatší nebo nebudeme. Ta kvalita života podle mého hlubokého přesvědčení se odvíjí od toho, co uděláme dobrého pro své okolí a tím pádem i pro sebe. A to je taková jednoduchá myšlenka. A je to velmi jednoduchá myšlenka a já jsem si uvědomil jednu věc, že tuto myšlenku ne vnutit nebo prostě přesvědčit ostatní, ale nabídnout tuto myšlenku, a každý člověk to může zkusit a vůbec nic na to nedá. Stačí si to jednoduše otestovat tak, že třeba, tak vy to pravděpodobně nepotřebujete, ale když hovoříte s dalšími lidmi kolem vás, tak jim můžete nabídnout, zkuste schválně příští týden nebo zítra se trochu víc usmívat a trochu víc pomoct kamarádovi nebo prostě udělat něco trochu lepšího. Nemusí to být o moc, aby jsme zase se zbytečně nalekali, stačí jenom trochu. No a jakmile to uděláme a sledujeme to třeba týden 14 dní, tak uvidíme, že ono to opravdu naše osobní radost se zlepšuje. A pokud si to takhle vyzkouší víc lidí, a to je právě ta logika, na který já to stavím, je to tak jednoduchá věc, každý si to může vyzkoušet. A teď, jakmile tomuto poznání dojde jisté procento lidí, pokud prolomíme gipsovou bariéru třeba 8% nebo 10% lidí, tak potom ten následný proces může být extrémně rychlý. Protože i ti lidé, kteří tomu nechtějí věřit, kteří jsou spíše pesimističtí, tak to uvidí na ostatních. Uvidí, že v jejich životě se najednou víc daří, budou se ptát proč, no a také to zkusí. To znamená, od jisté hranice lidí je možné, že my dojdeme prostě exponenciálního růstu, exponenciálního uvědomění. A jakmile se nám toto podaří, tak my budeme žít ve světě skutečné svobody, nejen ty vnitřní, ale i vnější svobody, a tou naší myslí si vytvoříme tu nejkrásnější realitu. Děkuji.